Pořádně. Mej. Prcku. Umej prcka. Drží. Dané, flákáš to. Tady, prcka. Dané. Umej kočičku. Tady. Kočičku doma. Roučka. Vyčistí kočičku, pořádně vyčistí kočičku. Ještě. Dané, prcka. Vyčistí, umej. Nos pořádně, pusu. Dané, flákáš, to je celý mokrej. Dané. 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 Danečku. Pojď, pojď ke mně. Dané. Nikdo ti ho nehodí. Tady. Kočička. Tak teď tě trhli všichni. No si, medvídka.